Zdravím, v tomto videu si v rychlosti nastavíme synchron, ukážeme si, co je potřeba udělat pro to, abyste si mohli zapínat jednotlivé služby nebo moduly automatizace. Co opravdu je prostě nutné udělat předtím, než se začne synchron používat. Jako první je samozřejmě potřeba se zaregistrovat. Když jste na synchron.cz, tak můžete použít tady tlačítko registrace. To vás vždycky přehodí na is.synchron.cz. Tady už si můžete vytvořit registraci. Pokud máte registraci vytvořenou, tady k tomu není moc co dodávat, tak se můžete přihlásit. Po prvním přihlášení do synchronu uvidíte nějaký takovýhle dashboard a ještě v tuhle chvíli si nemůžete aktivovat žádné služby. Proto, abyste si aktivovali nějaké služby, tak musíte mít přidaný e-shop. To znamená, že jdete do nastavení e-shop a tady dáme přidat e-shop. Tady jsou úplně základní informace. Název e-shopu, jeho jazykový mutace, API URL, to pozor, to je důležitý, k tomu si řekneme důležité informace a potom fakturační údaje. Název e-shopu je typicky prostě doména toho e-shopu. Takže já si dám třeba synchroneshop.cz. Hlavní jazyk si vyberu takový, jaký mám hlavní jazyk. To znamená, většinou je to čeština, slovenština, někdy angličtina. A hlavní mutace je taky zase buď to CZ, SK, EN a podobně. Takže tady to je základní nastavení toho core e-shopu. API URL, API login a API klíč, tady to je hrozně důležitý. My musíme stáhnout z e-shopu stavy a různý nějaký detaily pro to, abyste si mohli nastavovat služby. Pro každou službu se vytváří samostatný API. Je to z důvodu, že API Upgrades má určitý limity požadavků na nějakou službu, takže nemůžete mít zapnutých třeba 10 služeb pod jedním API klíčem, protože tyhle limity by prostě byly přeplněné. Takže je potřeba pro každý modul, jako je třeba objednávky, sklady, produkty, případně další, si vytvořit nový API klíč. Ale tady ten API klíč je vyloženě pro ten základ toho e-shopu, to znamená stažení těch stavů. Můžeme si teda přejít do administrace, do doplňky API a dát nové. V tuhle chvíli už pracujeme na propojení přímo do administrace Upgrades, ale než to bude hotové, tak se to dá založit takhle. Takže já už to tady mám založený a založil jsem si tady návody synchron uživatel. Stejně tak si tam můžete dát jakýkoliv název, ale typicky něco prostě, co bude jasně říkat, co to je za API, aby se pak dali různě dohledávat, co která API změnila a podobně. Takže takhle. A pro tady ty účely můžete dát pouze čtení. Nepotřebujeme tam zpětně nic zapisovat v rámci nastavení toho e-shopu, ale pouze číst. Takže stačí dát pouze čtení a uložit. Mně to samozřejmě řekne, že název už existuje, předpokládám. Ne, nezaloží to druhý, OK, to nevadí. A tady máte API login, ten vložíte sem. API klíč, ten se vám zobrazí, když kliknete tady. Takže ten si taky skopírujte. Ten vložíte do API klíče. A API URL je celá ta URL tak, jak ji máte tady. No a tady už jsou klasicky nějaký fakturační údaje. To asi netřeba v zásadě vysvětlovat. Jakmile máte e-shop nastavený, tak se dostanete na tuto obrazovku. Vždycky se na ní můžete vrátit, když dáte nastavení a fakturace e-shopy, tak tady bude ten e-shop tak, jak jste ho nastavili a založili. V tuhle chvíli proveďte dvě akce. Tady jsou dvě tlačítka stáhnout. Tyhle tlačítka budou teď nahrazený normálně slovníma butonama, takže tam uvidíte stáhnout stavy a stáhnout štítky. Obojí dvojí proveďte. Poté, co to provedete, tak už v synchronu máme stažený stavy vašich objednávek, tak jak je máte nastavený v e-shopu a stejně tak všechny štítky, které jste si v e-shopu nastavili. A potom je můžete jednoduše vybírat, až si budete nastavovat automatizaci produktů, objednávek nebo skladu.
Když v tuhle chvíli přejdete tady na domů, nebo taky tady, když kliknete na logo Synchron, tak už se dostanete zpátky na tady ten dashboard, kde si můžete aktivovat jednotlivé služby. Tímto video končí, máte nastavený Synchron, můžete ho začít používat a v dalších videích si ukážeme, jak aktivovat a nastavovat jednotlivé služby v Synchronu.